Jana Knedlíková s maďarskou házenou velké zkušenosti, tak jak porazit Maďarsko? Jak porazit? To je dobrá otázka. Já myslím, že musíme hlavně bojovat jako tým, pomáhat jedna druhý, držet spolu, zkusit zlepšit obranu oproti těm minulým zápasům a to bude klíč. Co by na ně mohlo platit? Máte třeba nějaké jejich slabiny načtené? Budete holkám radit? Tak určitě musíme být, jak říkám, z tvrdé obrany a znepříjemnit jim ten atak, protože v tom jsou určitě silné. No, to bude asi klíč. Dneska jste přiletěli sem do Švédska, jak to tady na vás zatím působí, hala, prostředí, hotel? Tak zatím to byla opravdu rychlá obhlídka, protože jsme tady pouze chvilku, ale myslím si, že prostředí bude dobré a doufám, že se bude hrát dobře. Vypadá to, že tady bude i hodně dánských fanoušků, mají to tady kousek. Může třeba tohle hrát roli, že na tak velkém turnaji budete mít v zádech třeba i dánské fanoušky, kteří třeba můžou se překlonit na vaši stranu? Tak upřímně, my jsme zvyklí na to, že většina obecenstva hájí jiné barvy než ty české. Uvidíme, jak se turnaj bude vyvíjet. Můžou být proti nám, můžou být s námi, ale myslím si, že jsme na to zvyklé a že nás tohle jako nemůže moc ovlivnit.